Ahoj, já jsem Wonderbolt a vítám vás u nás ve sklepě. No dobře, tak nic. Každopádně, jak jste si mohli přečíst z nás videa, dneska z těch palet, co tady mám, si udělám gauč. Nebo se o to aspoň pokusím. Každopádně nás na tom čeká docela dost práce, tak doufám, že to za dnešek stihnu. I když o tom docela pochybuju, protože to budu spíš dělat dva dny a bude to docela oprus. Jak bude vypadat, mám trošku rozmyšlený, mám tady na papíru jakože nakreslený nějaký náčrty, jak by to mohlo vypadat. Mám to nějak proměřený, takže to zkusím nějak seřezat a oblovat do toho tvaru, do kterého by to mělo být. Každopádně určitě ještě za pochodu budu dovymýšlet nějaký věci, jako například opěrky nebo opěradlo, který ještě nemám úplně domyšlený. Každopádně všechno bychom tady měli mít, všechno jsem si tady zkusil nějak předpřipravit, co bych mohl potřebovat, ale stejně podle mě budu potřebovat nějaké další věci, takže si vezmu tady dvě palety, pohobluju je a udělám si z toho první podloží. Tak jo, mám tady pod sebou připravenou paletu a beru tuhle tu brusku. Nebo aspoň doufám, že se tomu říká bruska, já tomu tak říkám. Každopádně, já jsem tam měl tenhle ten brusný papír, šmirgl, který je docela hebký a jelikož to potřebuju docela pošmirglovat dost, tak si dám na tenhle ten hrubší výhoda těch je, že jsou takhle v podstatě na suchý zip, když se to tak vezme, takže to tam jenom takhle vložím, naplácnu a jdem na to. Jo, to bude zábava. Další krok, co tady mám v plánu, je vyříznout tady na rozích na jedné straně a pak na té druhé paletě tady taky na jedné straně vyříznout takhle roh, aby jsem to mohl zasadit v podstatě do postele. Uvidíte, jakou vám pak postel není na zemi, takhle to řeknu. Zároveň to pak uvidíte asi v room tour, kterou možná budu dělat, až právě dodělám tenhle ten gauč. Každopádně teďka to tady jdu naměřit, vyříznout ty rohy. A pak to zkusím odníst nahoru a zasadit tamto patro a dát ho na zem. Když nepomůže technika, protože má moc krátký list, tak pomůže pila. To je jistota vždycky. První roh máme hotový, jdem na druhou paletu. Druhý roh hotový, to se vyzkoušet a dát to nahoru, jestli jsem to vyříznul dobře. Yes, sedí to tam úplně krásně. Toho prdolu si nevšímejte, musím se to všechno hlat na stranu. Každopádně, super. Já jdu pokračovat na druhý patro. Všude byly. Každopádně druhý patro postele, ne postele, gauče, bude vyžadovat trošku víc měření, jelikož ta matrace, mám to tady rozkreslený, má 143 cm. Takže budu muset použít jednu 102 a seříznout ještě jednu další, podepřít to a pak ještě musím udělat jedno opěradlo. A pak samozřejmě opěradlo za záda, ale to jsem si řekl, že udělám nakonec, až udělám tyhle ty dvě věci. Takže plán je teď jasný, vzít dvě palety a seříznout je na 143, aby tam se vešla matrace, plus na jedné straně bude opěradlo. To druhý se vejde na postel. A to opěradlo bude přibližně 10 cm široký, plus minus. Takže to bude 143 ty dvě palety plus 10, takže 153 centiáků. Vypneme na chvíli hudbu. Každopádně, já teďka potřebuji z této palety, ze kterých jsem tohleto uříznul, vyndat z prostředka tady ty vzpěry a dát je sem. A to proto, aby tohleto bylo stabilní a dalo se na to třeba jako sednout, protože to tady neudrželo nikoho. Takže to jdu zkusit vypreparovat a snad to jak bude. Našel jsem o mnoho jednodušší řešení. A to, že ty odřezky, které jsme teďka uřízli, jsou tyhle ty krátký prkna z tohohle toho, tak se tam dají takhle krásně vložit a vlastně je to úplně krásně.
Takže já to tam teďka jenom přivrtám šroubama, aby to drželo, tady to seřízno a nemusíme pitvat z toho tyhle ty kvádry, protože oni jsou ještě z nějakého jako slisovaného materiálu, který se tak jako drolí, takže podle než bych to z toho dostal, bych to vůbec zničil. Takže to máme jednodušejc a možná i pevnějc. Možná jsem si taky mohl na sebe vzít něco jiného než pantofle. Ups. Jestli jste si pak náhodou říkali, že když dám spiru sem, sem a sem, tak to nebude držet na těch prostředních, tak jste měli pravdu. Uvědomil jsem si to až potom, co jsem nevypnul kameru. A mezi tím jsem teda vypreparoval prknost týhletý palety, kterou jsem rozebral předtím, který jsem uřízal tohle. Takže teďka to tam vložím, přešroubuju, bohobluju tuhle paletu, bohobluju tamhle tu paletu a můžu tam přijít nahoru, přidělat druhý patro. Tohle to šlo jednodušeji než vyřezávání těch rohů tý první. Pak už jenom opěradlo, opěry za záda a máme hotovo v podstatě. Já jsem to byl teďka vyzkoušet nahoru a vrátil jsem se s tím, abych vyřídil třeba díru na zásuvku, kterou mám zatím a abych zjistil to, že a rozmyslel si, že tady tu jednu lajnu takhle uříznu, takže to bude o něco kratší než ta spodní, ale bude to vycházet přesně na tu madraci, kterou na to budu dávat, takže to nebude nějak přičnívat a bude to hezky zarovnaný a zároveň na tu spodní si budu moct dát nohy a nebude je mít takhle ve vzduchu až nad hlavou skoro. Takže to budu zkrátit, jdu tam pak dát balky, které tam to budou podpírat, vyříznu díru na zásuvku a pak už jenom vymyslet zadní opěradlo, opěrátko na ruku jedno a bude to v pohodě. Zbytek gaču už jsem odnes nahoru, vypadá to docela dobře, podívám se na to, až to bude v celku. Teďka z tohohle toho budu dělat záda, což znamená, že odšípnu v podstatě od těch tlustých, od těchto těch výplní v podstatě, aby ta paleta byla dvou vrstva, tak odštípnu tyhle ty dvě horní vrstvy, což je tady ta horní část a z toho budou záda. Nechci tam dávat celou paletu, protože by to bylo hrozně tlustý, ale právě tyhle ty dvě prkna pohadě postačí a dám to za záda a bude to takhle podepřený. Takže já to jdu teďka v podstatě odštípnu od toho, jdu to tady z těch rozích vypáči, zadělám ty hřebíky, aby z toho netrčely a pak to hodím nahoru a dám to za tu, ne povlak, za tu madraci, to je to slovo. Tak jdem na to. Záda mám hotový, ještě jsem je trošku zkrátil o pár centiáků na straně, aby mi to přesně sedlo a mohl jsem je přišroubovat ke spodnímu patru postele, aby se s nima nemuselo hejbat. Na to jsem si vybral tamhle ty elka, já najdu ještě jedno, tady bylo někde, ano, to není ono, tady to. Tak, takovýhle elko, akorát větší, tak těma to přišroubu k tomu, aby to drželo a nemusel jsem to pořád se bát, že když se o to opřu, takže to spadne. Takže teďka jdu vodní záda nahoru, jdu tam přimontovat tyhle ty elka a pak v podstatě už mi chybí jenom jedno opěradlo, který už mám vymyšlený, jak udělám. A v podstatě to bude hotový. Takhle to tam teďka přimontuju, vzal jsem dvě stejný elka, trošku jiný, takový stříbrný. Vrutama to budu dělat 30x25, takže takový malý, aby neprošly skrz. Takhle to tam přidělám na kolmo, přece to bude tady to horní patro a tady na to ještě přijde opěradlo a tamhle mezi ty dva sloupy taky bude opěradlo. Tak jo, jsme u poslední části a to je teda opěradlo. Já už jsem se tady nařezal, obrousil, takže by to mělo nějak být. Jediná škoda je, že tady ta strana tohle je takhle hrusná a podčerná. Takhle to je vidět a tohle nechci mít nahoře. Takže bohužel to bude trošku divným tvarem. Každopádně jednoduše on takhle uřízlí na šikmo, že tady jedno chybí. Mám to uřízený přesně na stovku, tak aby se tam vešlo. Teďka to jednoduše takhle naskládám na sebe. A vždycky mezi tím v podstatě takhle to naskládáme a vždycky to tady vypadlo mi sloveso smonturu, to je ono. A tady to vždycky na těch místech, kde jsou ty dřevěné kostky, tak to smontuju dohromady, takže by to pak mělo pevně držet. Tady bude odkladový prostor. Ještě přemýšlím, časem tady možná vyřežu kolečka na hrnky, takže to bude takový bezpečnější. Tak jo, takže já to jdu smontovat a pak právě uvidím, až přijdou naši, já totiž nevím, kde máme
takový násady na vrtačku, právě ty kruhy. Jsou takový násady na vrtačku, který tam nasadíte jako prostě pilu kruhovou a začnete vrtat a ono to se točí a vyřežete krásný kolo. To bohužel nevím kde je, takže to pak zkusím najít. OK, beru zpět, našel jsem to, vypadá to takhle. Tady to klasicky nasadit na vrtačku, tady zepředu to má pilu, můžu si vybrat ze tří velikostí. Máme to bohužel jenom tři, nebo zbytek nevím kde. Každopádně změřím to podle nějaký skleničky, co máme nahoře v bytě, a uvidím, podle toho tam vyříznu kola. Nebo tam můžu od každého vyříznout jedno a doufat, že to tam bude sedět. Ale radši si to směřím. Tada! Není to nějaký extra, ale je to obroušený. Má to sobě díry napití tady, takže by to mohlo fungovat. Tak to tam jde přivrtat nahoru a uvidíme, jak to bude vypadat kompletně. A to vlastně ještě nevíte o jedné věci, která je vidět ještě líp v noci. A to tenhle ten ovladač. Tada! On to tady, hodil jsem si tam LED pásek, který jsem měl předtím nad počítačem tady na polici. Teďka jsem hodil za gauč a musím říct, že to vypadá docela dobře. Kor v noci. Nakonec to dopadlo teda trošičku jinak, než jsem čekal. Ten gauč byl původně úplně vlevo u zdi, tam měla být ještě polička. Nakonec tady bude prostor, takže tady mám víc prostoru na natáčení. Vznikne tady hezčí kompozice, nebo aspoň doufám. A tady vpravo to aspoň sedí hezky až ke zdi. Každopádně nebylo to vůbec složitý, až na vyříznutí těch rohů, to byla asi nejtěžší část. Takže kdo chcete nějaký gauč a nechcete kupovat nějaký drahý z IKEA nebo z nějakých obchodů s nábytkem, stačí si koupit pár palet. Já jsem je koupil třeba na bazaru za pár korun a máme z toho dobrý gauč. Takže na tomhle gauči teďka budete vidět častěji nové vlogy, nebo spíš možná tady v té části, a tohle to hodím někam na stranu, to ještě nevím, možná to tady nechám a budu točit takhle tady v tom rohu. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, určitě budu rád, když hodíte palec nahoru, pokud mě neznáte, budu rád za odběr nebo sdílení. A kdo máte třeba nějaký poletový gauč nebo uvažujete o tom, že si něco z palet postavíte, fakt to není složitý, moc nářadí k tomu nepotřebujete a určitě do toho jděte. Zatím se mějte a adios.